Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z hry Hearthstone. Trošku opožděně si doděláme poslední část Blackrock Mountain, respektive tady tu class challenge, která nám tady zůstala, chudinka samotná poslední, a je to za paladina. Za paladina proti Omnotronovi, což bude teda asi zajímavý. Odměnou nám bude Solemn Vigil, což je karta za 5 many, která nám umožní táhnout dvě karty. A stojí o jednu manu méně za každého miniona, který to dané kolo zemřel. Což je zajímavé a rozhodně se to nese v duchu podobných karet, které vyšly z Blackrock Mountain, kdy daná karta je levnější, když zemřou nějací minioni to kolo. Takže není to špatný, to draw. V podstatě, když si vytradujete board, anebo dáte nějaký velký removal, tak se vám to hodně zlevní, ten Solemn Vigil. Tak, to jsem zvědavý, co to bude za challenge. Blessing of Wisdom, nenechat si. Asi si nenecháme. Uvidíme, co dostaneme. A dostali jsme docela zajímavé karty, protože druhý kolo můžeme táhnout Shielded Minibota a třetí kolo můžeme Blackwing Technician. Vzhledem k tomu, že máme draka v ruce, tak bude mít 3-5. Což je super. Takže dáme Enturn. Tak dáme Shielded Minibota. Je to on, to je docela dobrý start. Tak, Shielded Minibot, Red Alert, Shields Up, Red Alert, a aktivuje a ještě si doplní, tohle byl fakt naprd úplně boss, to mě štvalo, byl docela takový těžší, si myslím. Co on dělá, bot player, jo, spell damage. Máme spell damage, tak asi si vytradujeme. Vyvoláme Blackwing Technician, to je určitě asi nejlepší možnost, kterou máme. Druhou možností je hrát Alder Peacekeeper a změnit útok miniona na 1, což si myslím, že je naprosto zbytečný. A třetí možností je zahrát Silverhand Recruita plus Blessing of Wisdom, dát to na bota, vytradovat a táhnout jednu kartu, což je myslím trošku vyplejtvaný Blessing of Wisdom. To zahráme takhle. Já bych docela rád vytradoval s tímhle, protože on vytáhne určitě spousta mechů, ale to samozřejmě se nám nepovede, vzhledem k tomu, že máme o jedna nižší útok, tak to uděláme takhle. Tak a příští kolo bychom mohli vytradovat tohle. Pokud by nezahrál taunt, jo. To je samozřejmě trošku blbé. Lay on Hands, to je nám teďka tak říkajíc úplně k ničemu. A takže teďka opět možnost buď to zahrát dalšího Blackwing Technician. Což jako možná bude asi lepší. Což bude možná lepší hra vzhledem k tomu, že kdybychom zahráli Dragonkin Sorcerera, což by samozřejmě jakoby bychom utratili všechnu manu, co máme, což by bylo samozřejmě dobře, vždycky je to dobře, tak bychom měli potvoru 3-5, která teda získá +1/+1, když ji někdo označí kouzlem, když na ní někdo zautočí. Ovšem, kdybychom to zahráli, tak pak náš Blackwing Technician už nebude mít ten buff +1/+1 za to, že máme draka v ruce. Takže zahráme Blackwing Techniciana. A myslím, že Blessing of Wisdom teďka můžeme zahrát na tohle. Vzhledem k tomu, že... Výborně. Vzhledem k tomu, že nám táhne... Bude táhnout minimálně dvě karty. Jednu teďka a druhou v příštím kole. Možná z něho dostaneme i 3 karty třeba. Uvidíme. A Toxitron, který dělá, myslím, že jednu damage všem. Na začátku všem udělá jednu damage. Takže z něho opravdu vytáhneme
Vytáhneme z něho vlastně tři karty z toho Blackwing Technician, protože teďka vytradujeme, to bude další karta a pak ho zabije ten Toxitron. Já bych možná zabil prvé tohle, protože to způsobuje, že má levnější mechy a to nechceme, vzhledem tomu, že má snad jenom mechy asi. A teďka opět asi Dragonkin Sorcerera bychom mohli zahrát, případně Aldora Peacekeepera, změnit útok něčeho na jedna, třeba tohodle. A Silverhand Recruita. Problém je, že když zahrám Silverhand Recruita, tak příští kolo, nebo to kolo, co hraje on, tak hnedka zemře, protože udělá jednu damage ten Toxitron, takže to je nesmysl. Zahráme tohle. A ono se nabízí vytradovat takhle, že jo, abychom si nechali silnýho tohodle Blackwing Technician. Ale já chci, aby z tohohle jsme dostali celkem teda tři karty. Tak to uděláme takhle. A jedna karta. A výborně. Tak zahrajeme Blackwing na tohodle. Teda Blessing of Wisdom. A vytradujeme tohle. To nám dá další kartu. A na začátku jeho kola tenhle udělá jednu damage. To nám dá kartu a bohužel zemře, ale to nám dá taky kartu a přežije. Tak. To je docela... A to nám nedá kartu? Jakože nám to nedá kartu? Jo, protože neumím číst, že jo. Tady plánuju úplně něco, co vůbec takhle nefunguje. A ono je to totiž tak, že kdykoliv tenhle minion zaútočí, ne kdykoliv je mu udělaná damage. Takže to úplně, ale úplně jinak. Koukáme, že máme samý Blessing. Double Minions Attack, máme Blessing of Kings, máme Blessing of Might. Takže Sorcerera, Aldora ne, to je zbytečný. A Silverhand Recruita, nebo Blessing of Kings na tohodle a bude z něho 7-5 potvora. Ne, necháme to takhle. Blessing of Kings si zatím necháme třeba na... Ale Cockhammer, super. Třeba na... Pro případ, že vyvolá nějakou velkou potvoru, která by nám teda dělala problémy. Tak, tohle ta karta způsobuje, že všechny kouzla jsou levnější, což je zajímavý. A my toho rozhodně využijeme. Takže asi to uděláme tak, že dáme Blessing of... Počka. Co lítl? To je ještě asi brzo, co? Protože 3... 7... 11... To je 14. A když dáme Double Minion a tak je to 28? Funguje to takhle? Jestli to takhle funguje, tak je to úžasný. Tohle ne. Funguje to takhle? Funguje to dokonce úplně jinak, protože jsem se nedopočítal. Matematika, ale to je docela těžký, co? Ale 36-17 potvora není vůbec k zahození, co? No tak jo. Ale vidíte to? Nemusíte znát vůbec správný fungování těch karet. Nemusíte vůbec umět počítat. Ale přesto stejně nějak vyhrajete. Ach jo. Tak to bylo opravdu definitivně všechno z Black Rock Mountain. My jsme to dokončili celý. Všechny class challenges, všechny normal bosse, heroic mám tady stále. Je to nehraný, nevím, je z toho prej, je z toho nějaký cardback. To jako opravdu mě je úplně jedno, abych pravdu řekl. Jestli jako nejsou z toho žádný karty, tak proč se snažit, že jo.
Tak jo. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali Black Rock Mountain a budu se těšit u dalšího videa z Hearthstone, u dalšího videa z nějaké jiné hry a to je všechno. Tak čau.